Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vám již známý pan Josef Skála z KSČM. Pepo, vítej u nás po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Já ti přeji dobrý večer a věřím a doufám, že si zase pěkně popovídáme. Děkuji za pozvání, přeju hezký večer tobě i všem posluchačům a tvoji víru, že si dobře popovídáme, plně sdílím. Tak a protože máme určitě hodně témat, tak začneme hned tím jedním tématem, který se teď v poslední době rozvířilo. Ty si zajímáš o historiku, o historii, jsi historik. Teď se tady začalo útočit na prezidenta Ludvíka Svobodu, generála Ludvíka Svobodu, s tím, že on zradil český národ. Já teda, co pak já mám informace, tak naopak, on, když byli unešeni v srpnu 68 naši představitelé do Moskvy, tak on se do letadla, jel tam pro ně a taky je přivez. Takže mě by spíš zajímal tvůj názor na Ludvíka Svobodu, jak na člověka, tak na politika a vojáka. Já začnu, Vladimíre, epizodou, která se mi vryla hodně do paměti. To je jaksi jako marginálí, ale někdy marginálí je jako v básníkově kapce Rosy zjeví téměř celý svět. Já jako velmi mladý kluk v roce 1979, kdy generál a ex-prezident Ludvík Svoboda zemřel, jsem měl na starosti určitý úsek té cesty Prahou, kdy projížděla rakev na lafetě. A to. A ten úsek byl v podstatě tam, kde je most směrem ke Štvanici a ta Štvanice a dál. Asi, já nevím, 800 metrů nebo kilometrů. Já byl velmi mladý kluk. Měl jsem z toho trošku vítr, že by mě třeba někdo mohl vinit z toho, kdyby se tam někdo choval nedůstojně a podobně. A když se ta kolona přiblížila, tak ti musím říct, že jsem byl já sám šokován. Tam byla spousta lidí. A tam tolik normálně lidí, jaksi pěších, není k tomu žádný důvod. Ti lidé se všichni zastavili, přestali se bavit, vstoupili si do takového důstojného, voják by řekl, pomalu do pozoru a všichni sledovali mlčky s důstojným výrazem tváři, jak ta kolona projíždí. Tam nikdo, ani jeden člověk nedal najevo, že snad by se chtěl zrovna nahlas bavit, že by chtěl dát najevo, že snad nesouhlasí s tím naprosto dominantním většinovým stanoviskem, které ty lidi prostě vyjádřili. Ludvík Svoboda se těšil prestiži, uznání a respektu drtivé většiny našich lidí. A tohle nikdo nikdy nevyvrátí. Ludvík Svoboda prošel obdivuhodnou životní cestou, v níž byly i peripetie, které se mu nedali závidět. A kdo dnes pochybňuje dvě z těch klíčových, řekl bych, křižovatek Svobodova života. Ta první byla poté, kdy Československo bylo vydáno mnichovskému diktátu a potom okupaci. A Ludvík Svoboda našel cestu do emigrace, tam dával už Polsku dohromady prostě naše další vlastence. Potom odešel do Sovětského svazu. A když někteří pitomci, jinak je nemůžu nazvat, mají problém s tím, že Ludvík Svoboda také spolupracoval s tehdejší sovětskou tajnou službou, to nijak nikdy nespochybňoval a nezatloukal, tak ježišmarja, to byla spolupráce na bázi boje proti hitlerovskému fašismu. Jestli to někomu vadí dneska, tak ať řekne rovnou, že by si přál, aby ten Hitler to vyhrál, jako, aby jsme dopadli tak, jak si ten Hitler jaksi umanul. Ludvík Svoboda přiměl sovětské vedení, abychom my dva, ale ani nikdo z posluchačů asi, ale my jako Čechoslováci tehdy dostali příležitost bojovat proti fašismu po boku sovětské armády vlastně jako první. A bylo to v době, kdy třeba polská Andersova armáda čítající mnohem víc vojáků přes 70 tisíc. Zrovna když se schylovalo ke klíčovému vyvrcholení Stalingradské bitvy, tedy rozhodující střetu celé druhé světové války, začala po něm, po té bitvě krvavé, prostě obracet zpátky k Berlínu a ne, že dál na východ, tak náš prapor prostě tehdy ještě se zúčastnil těch bojů. Mimochodem
za velmi dramatických okolností, s nemalými ztrátami a s rizikem, že bude smeten v podstatě tam, kdo to četl do detailu, tak mi to potvrdí. Ludvík Svoboda potom šel celou tou cestou po sovětském území přes Karpaty, což byla neuvěřitelně krvavá bitva a na Dukle a jinam až prostě až domů. A jeho rodina utrpěla obrovské ztráty. Paní Irena přeci se skrývala několik let, ano. Velice složitě se skrývala. Paní Zoe, která žije dnes, dcera Ludvíka Svobody, paní profesorka, její tuším 95, pokud by nás slyšela, tak ji velice srdečně zdravím. Ty si užili prostě svoje. Několik nejbližších příbuzných Ludvíka Svobody padlo, řekl bych, nacistickým terorem jako pomsta za to, že Ludvík Svoboda stál v čele naší jednotky a později celého sboru na východní frontě. Čili to jsou neskutečné zhovadilosti, jestli si někdo dovolí tohle spochybnit. A pokud je o rok 68, já nevím, co by si přáli ti, co tlachají takové nesmysly. Oni by si přáli občanskou válku. Ludvík Svoboda se zachoval jako voják, jako moudrý muž. Když viděl prostě, co se to všechno odehrálo, tak vydal jako vrchní velitel rozkaz, ať armáda zůstane v kasárnách, ať se nepouští do žádných dobrodružství. Ta dobrodružství by skončila neuvěřitelným způsobem. A ano, jak říkáš správně, nechal se pozvat do Moskvy, odletěl tam, vzal sebou delegaci, prostě tam to spojil s těmi, kteří už v Moskvě byli a vedl jednání se sovětským vedením. Našli z toho východisko, jaké z toho našli, dobře, může se nám nelíbit, můžeme ho komentovat tak či onak, ale Ludvík Svoboda zabránil krveprolití a zabránil tomu, aby ve vztazích mezi našimi dvěma zeměmi, které měly moc důvodů být přáteli a spojenci, aby to nedopadlo ještě mnohem hůř. Za to si zasloužil všechna ta vyznamenání, která dostal. Mimochodem dostali spoustu vyznamenání západních zemí jako vynikající vojevůdce a politik. Takže když, a to snad už mluvím dlouho, ale jednu malou poznámku, mě tedy šokuje, když si otvírá papulu na adresu Ludvíka Svobody i muž jménem Jakub Železný. Jakub Železný je synem Vladimíra Železného, zakladatele televizní stanice Nova. Jak víme, tak velmi zvláštní způsob vedení té televizní stanice stál všechny daňové poplatníky 10 miliard korun. Ano. Já bych měl takový škralou v rodině, já bych zřejmě velmi vážil slova. Byl bych zřejmě velmi obezřetný a netroufal bych si, jak si někde velkou hubě cokoliv komentovat. A někteří posluchači možná nevědí, kde se narodil Vladimír Železný a kdy. Vladimír Železný se narodil v Sovětském svazu. Narodil se, pokud mě paměť nešálí, v Ufě, kde byla odsunuta většina zahraničních reprezentací v tehdejším Sovětském svazu od chvíle, kdy se Hitler nebezpečně přiblížil k Moskvě. Tak, aby nebyly ohroženi tito lidé, tak byli odsunuti dál na východ. A dědeček, tedy Jakuba Železného, to znamená otec Vladimíra Železného, tam nebyl jako nějaký turista, on tam byl jako součást tehdejší, řekl bych, komunistické reprezentace v exilu. Takže mně přijde opravdu jako něco neuvěřitelně nevkusného, když i muž s tímto rodokmenem, který mě samotnému jako nějak nevadí, jo, tak si troufne hovořit o takovém gigantovi našich dějin, jakým byl Ludvík Svoboda. Já si myslím, že v moderních dějinách lidí s tak obrovskou zásluhou najdeme jen velmi málo. Tak mně to přijde opravdu velmi nevkusné. Cokoliv si troufat na muže těchto kvalit a tohoto skvělého renomé. Já bych jenom připomenul, že po návštěvě našich představitelů tak upadl do podezření a hrozil Ludvík Svoboda, že dělá špionáž pro nepřátele a hrozil mu dokonce trest smrti a v podstatě ho zachránil do přímý dopis Stalinovi, kde žádal, aby československá jednotka byla co nejrychleji vyslána na frontu a že bojovala velmi dobře, tak o tom svědčí řada vysokých sovětských i československých vyznamenání pro mnoho vojáků této naší východní fronty, teda východní jednotky. A Pepo, mě jenom velmi mrzí. Já si vážím všech, kteří bojovali proti Němcům, proti fašistickým Němcům. A
Hrozně mě mrzí, že zatímco se dneska každou chvíli píše, točí filmy o našich letcích a vojácích pěších praporů nebo pěších jednotek u Tobruku v Anglii, tak já si taky hrozně vážím. Ale stejně tak si vážím těch, kteří prošli z Buzuluku až do Prahy a přežili. Nesporně, Vladimíre. Já jsem měl tu čest jako mladý kluk přijít do styku s generálem Klapálkem. On přišel k nám do školy, protože shodou okolností mu jeden spolužák byl jeho vlastně vnuk. To mimořádně zajímavé povídání. Ano, generál Klapálek, jak mnozí asi vědí, velel naši jednotce v Severní Africe. On nám právil věci, které se přiznám mě teďka utkvěly v paměti. Uvedu jediný příklad. Tehdy to mnohdy bylo tak, že příděl vody na hlavu, veškeré vody, na den činil 3 litry. Z toho se ti vojáci museli napít, umít, nějak aspoň. Někteří se i holili z toho nějak a tak dále. V té poušti bojovat, to si jdu představit, že nebyl žádný med. Takže já s tobou naprosto souhlasím. Je zároveň nesporné, a to i generál Klapálek nikdy nespochybňoval, že východní fronta byla ještě nepoměrně náročnější a krvavější. Ale to nijak nesnižuje zásluhy našich vojáků u Tobruku v Severní Africe, stejně jako našich pilotů v bitvě o Anglii a i později, kteří mimochodem, což se dneska nevím, proč neuvádí až tak často, byli vůbec nejúspěšnější, řekl bych, součástí leteckých sil bojujících proti Hitlerovi. To se měřilo koeficientem ze 3 ukazatelů. Počet vzletů, počet sestřelných nepřátel a počet vlastních sestřelů. I těchto lidí si přeci vážíme a klobouk až k zemi. Přesně tak. A já jenom úplně na závěr. Já jsem v 70. letech, začátkem 70. let měl tu možnost a hovořil jsem s člověkem, který prošel od Buzuluku až do Prahy, zůstal tady, byl to Rusín, byl to, nakonec skončil obyčejný člověk, ale tu válku skončil v hodnosti kapitána, jmenoval se Babuský. A ten mi vyprávěl 3 večery své zážitky a já jsem je tehdy do novin popisoval a on se účastnil i bitvy o Duklu. Od té doby, když to, co mi vyprávěl, to, co zažil na vlastní kůži, tak když mi někdo mluví o pekle, tak si představím a vzpomenu na vyprávění, které mluvil právě kapitán Babuský. Takže přál bych všem těm lidem, těm mladým, že kdyby tato slova slyšeli, možná, že by změnili názor. No nic, jdeme na další problém. Pepo, jak vidíme, tak koronavirus začal zase řádit. Já se nechci bavit o koronaviru. Já se chci bavit o tom, že koronavirus byl využit těmi světovými bankstry k rozpoutání té ekonomické krize. A ta krize tady je, bude se prohlubovat a bude ta krize, která se nás všech velice, ale velice dotkne a již se začala dotýkat, vys na vzestup cen třeba zeleniny a vůbec všeho v obchodech. Co ty by si mi k té krizi? A ona to není jenom krize ekonomická, ona to je i krize společenská, politická a především je to krize lidských myslí. Co ty by si k tomu řekl? Tak, Vladimíre, to je pozvánka do velmi široké debaty a určitě bychom o tom mohli hovořit dlouho do noci a na to nemáme ani právo. Ale jsem rád, že tu otázku kladeš. Já nejsem epidemiolog a nechci vstupovat do sporů, do jaké míry ten koronavirus je opravdu něčím řádově odlišným od jiných, řekněme, chřipkových nákaz, nebo není. Je nesporné, že, a to říká i naše paní doktorka Peková, špičková vědkyně, že tento typ viru nemohl vzniknout spontánně, tedy že vznikl nějakou manipulací, což samo o sobě klade spoustu otázek. V Německu, asi si to zaznamenal, vzniká mimoparlamentní iniciativa, která velmi ostře atakuje onen způsob, řekl bych, onen přístup k té nákaze. Ano, vím. Mimo jiné argumenty, které lze těžko vyvrátit, a sice, že počet mrtvých a jinak
zdravotně zasažených, postižených, následkem toho, že velká část zdravotnického systému byla přeorientována na boj s COVID-19, je mnohonásobně větší. Tím, že jim nemohla být poskytnuta včas a potřebná nebo dostatečná péče, než kolik je lidí prokazatelně zemřelých či jinak vážně postižených tím novým koronavirem. Abych to řekl asi tak. Lze naprosto nezvratně doložit, že ekonomická krize byla na spadnutí řadu měsíců předtím, než se objevila první zpráva o novém koronaviru. Za druhé, že i, jak se dneska říká, think tanky, myšlenkové tanky špičkových světových bank a korporací a tak dále, už před tou takzvanou koronakrizí signalizovali, že rozsah té ekonomické krize bude nepoměrně větší než to, co jsme zažili v letech od roku 2000. A je téměř mimo pochybnost, že způsob, jak jsme orientováni a do jisté míry manipulováni v dnešní situaci, očividně prozrazuje záměr, co možná ututlat skutečné ekonomické příčiny té krize, její viníky, vytvořit zdání, že vlastně jde pouze o jakýsi přechodný jev spojený s nějakou nákazou, který odvést pozornost od podstaty a využít zároveň lidského strachu o zdraví a životy k tomu, že se budou prosazovat kroky a opatření a já nevím, jaká slova ještě použít, která by vládnoucí kruhy dost těžko mohly prosazovat za, abych tak řekl, normální okolnosti. Kdyby nemohli lidi zároveň děsit tím koronavirem, jeho následky. Rozsah toho všeho je podle mého soudu mimořádně skandální. Postupem času se ukáže, co vše bylo šito na míru této manipulaci a je jedna věc je v mém soudu mimo vší pochybnost, o několik věcí. Vývoj kapitalistické ekonomiky globální v tom liberálním pojetí nebo neoliberálním pojetí dospěl do stádia, kdy ti, komu patří většina zdrojů planety, nám dost dobře už nemohou vládnout po staru. To je jaksi formulace jednoho z klasiků našeho hnutí. Oni hledají sami způsob, jak z toho vybruslit, takže ne, že odevzdají moc, nebo se podělí o moc a podělí se o ten gigantický mamon. Ne, oni tohle všechno chtějí ještě znásobit. Oni chtějí ještě vyhrát, vytěžit na tom, co způsobili. To ovšem nelze provést, nebo toho nelze dosáhnout bez naprosto drastických zásahů do života miliard lidí. Banální, zdánlivě, nebo ne banální, ale na první pohled zřejmý je jeden aspekt. Tady je snaha si zahnat do dluhové oprátky lidi, podniky a celé státy. A ten pak cuknout s tou dluhovou oprátkou, a v podstatě diktovat, vyvlastnit nás a vyrabovat nás ještě mnohem víc, než se tak stalo od Prahu 90. roku. To je naprosto očividné. Kdo to nevidí, tak no, musím politovat. A mě strašlivě mrzí, že i naše vláda na to zatím reaguje takovým velmi zvláštním způsobem. Ona se chce, já samozřejmě uznávám, že jsou lidé, kterým je třeba pomoci. To já nechci zpochybňovat. Nicméně nejsem si jist, jestli třeba, jak to zaznělo včera k překvapení mnoha diváků, i na ČT1, jestli i Škoda Mladá Boleslav je jaksi oprávněný beneficientem obrovských, abych tak řekl, dávek z našich z peněz daňových poplatníků. To si opravdu nejsem jistý, že Škoda Auto od nás jaksi vygenerovala gigantické zisky a bude generovat dál. Tak nevím, proč daňový poplatník, zkrácený o to, co by normálně nám patřilo, má ještě dotovat i takovéto podniky. Já, Vladimíre, přemýšlím nad tím, jak třeba na tom setkání, které proběhne, bohužel zproblematizovaném z části v Příčovech v polovině tohoto měsíce, kde budu panelistou na téma, jak si budoucnost civilizace nebo jaké mohou být trendy, jak se tam dostat k samotné podstatě té krize? Protože ta podstata krize bohužel je o klíčovém parametru anatomie dnešního kapitalismu. A tam samozřejmě budou lidé, kteří se domnívají, že ta krize je řešitelná za stávajících společenských, vlastnických a
a politických vztahů. Ona dost dobře řešitelná není. Bude třeba provést něco, co alespoň zmírní klíčový problém dneška. Problém v míře, který nazral v míře, nevídané za celé dosavadní dějiny. To, že, omlouvám se, že mluvím dlouho, už to nechám, to, že si privatizace nadhodnoty vznikající společenskou prací, čili privatizace výnosů práce, privatizace výnosů cizí práce lidí, kteří jsou zaměstnáni a dostávají jenom část hodnoty, kterou vytvořili, samozřejmě vždycky zkracovala odbyt pro ten týž kapitál, který ty peníze privatizuje. Čím víc si vzal sám a čím méně dal lidem na výplatách, mzdách a tak dále, tím menší měl logicky kupní sílu pro zboží, které vytvořil. Ale doposud to vždycky bylo tak, že předtím měl ještě kam expandovat. On se tou horkou bramborou nadhodnoty, která měla problém se znovu zhodnotit, měl kam utíkat. Jenomže tou sérií převratů na sklonku 80. let, která vymazala celý politický východ z mapy a vtáhla ho do téhož systému, tak si globální kapitál tuto šanci vzal. A teď se zmítá, napřed na tom strašlivě vydělal, a teď se zmítá v křeči, jak z toho, z té slepé ulice vybřednout. Ale to na půdě těchto vlastnických a společenských stavů prostě nejde. A proto je tam celá ta virtuální ekonomika. Proto ty zločiny bílých límečků, proto ta domina, ta letadla prostě a to všechno, která vynášejí úzké skupince jaksi bohatých lidí ještě větší bohatství a nám všem nadělují čím dál tím větší manka a ztráty a dluhy. A teď ta zvrhlost dospěla k tomu, že nejenom, že se ty dluhy znárodňují a my je všichni platíme i z úroky, protože věřiteli těch dluhů, co oni nadělali, oni sami stali a my se stáváme dlužníky, přestože jsme žádné dluhy nenadělali a přes státní pokladny prostě jsme vysáváni i z úroky k úhradě toho všeho. Stejně se to uhradit nedá v celé výši. Ale dneska se to dokonce vyhrotilo tak, že vlastně nejlepším zbožím jsou ty dluhy. Já jsem si proto vymyslel takový pojem ekonomická koprofily. Možná ne každý posluchač ví, co to je koprofily. No je to jaksi vlastnost některých nižších savců, kteří jsou, omlouvám se, ochotní pojídat i vlastní trus nebo vlastní díkaly. Co to jsou ty dluhy z tohoto banksterského světa? No to jsou svého druhu exkrementy jejich podnikání. A oni to teď obrátili a mění to v dluhovou oprátku pro nás všechny a z toho nejenom chtějí vytřískat, oni nás chtějí vyvlastnit a vyrabovat. Čili to je, už končím, mluvím příliš dlouho na to téma, ale to je mimořádně závažná věc. Ono to stejně nic nevyřeší. My máme být dál vlastně obráni, ale oni nahamoní takový kapitál, který se reálně bude zhodnocovat ještě hůř než dnes, protože naše kupní síla bude ještě menší, než byla doposud. Proto i ty všechny úvahy o depopulaci a vakcinaci prostě prapodivné a tak dále. Kromě toho samozřejmě asi se k tomu ještě dostaneme. Tam je velmi nebezpečná řada trendů, směřujících k zásadnímu omezení občanských a politických práv. K tomu, že se z nás stanou velmi snadno ředitelné loutky například už jenom v závislosti na tom, že je snaha zrušit hotovostní peníze, můžeme si pak vysvětlovat, co všechno to znamená, je snaha zrušit celou řadu jiných věcí, které jsme považovali za samozřejmost. A já už toho nechám, mluvím příliš dlouho a možná to rozvedeme ještě do detailu. Takhle to je. A já nevím, jak dlouho jim vydrží ta hra, že ten koronavirus jako za všechno může, protože lidé začínají přicházet na to, že to tak není. A nevím, jestli je v silách těch vládnoucích kruhů tohle mohou udržet. A co lidé udělají, až zjistí, že třeba to, co tvrdí ta razí tam německá mimoparlamentní iniciativa, bohužel obsahuje celou řadu velmi pravdivých fakt. Tím končí, Vladimír, nemluvím dlouho. Já bych tomu jenom dodal, že jak jsi vyjmenoval ty nástroje na to zotročení, na to další omezení lidských práv a svobod, jak jsou uvedeny v chartě lidských práv nebo základních lidských práv, tak k tomu přijde ještě
snaha o maximální omezení mobility toho lidstva, teda a tady v Evropě. To jsou ty nový zelený úděl, ten greténismus, elektromobilita, protože tady víme, že ty elektromobily jsou ohromný problém. Já jsem nedávno četl, že schořel někde v Německu na dálnici nějaký elektromobil, ten tam stojí a nikdo neví, co s tím, protože se to neumí likvidovat. Nikdo neumí likvidovat ty baterie, co tam jsou. Takže to musí být zákonitě tak drahý, aby si to koupilo jenom těch horních 10 tisíc a my ostatní, až nám zakážou ostatní motory spalovací, tak si budeme moct kupovat osly nebo jezdit na kole. A to je další omezení, protože mobilita je přirozené lidské právo a oni to znova omezují tak, jako to omezeno bylo kdysi za feudalismu, kdy nesměli lidé bez povolení vrchnosti ani z jedné vesnice do druhé na trh. A jsme to opravdu, Vladimíre, jestli dovolíš, že ještě navážu myšlenkou, do které jsem si předtím skočil. Mě zaráží na postupu české vlády, že teda jak si tomu dala, ale z těch obrovských peněz, které o něž se zkracují veřejné finance, a tedy o to budeme zranitelnější vůči nějakým predátorům potom jako stát, se v podstatě nekonají žádné smysluplné investice. K tvorbě zdrojů, které by posílily ekonomickou bezpečnost a soběstačnost naší země a zajistili by jakž takž důstojnou práci lidem, kteří o ní prostě nutně přijdou. Ano. To je naprosto zásadní selhání a já teda musím říct, že mě mrzí, že to celé, až když to řeknu hodně diplomaticky, parlamentní i levice, v podstatě nikdo z těchto pozic neoponuje a nekonfrontuje. To je zásadní selhání. Je to pravda, navíc tam, kde by se to nejvíc čekalo, tedy u strany, která po celá desetiletí, řadu desetiletí, vždycky proti kapitálu horovala, tak dnes zvedají ruku většinou, ne všichni, většinou, poslanci KSČM pro to, co pan Babiš navrhne. Pro mě je to naprosto nepochopitelné a musím to odsuzovat, takovéto jednání a hlasování. Ale Pepo, my jsme se tady taky dohadovali už předtím, zmínil si to sám o příčovech. Příčovy jsou napsány jako setkání vlastenců. Z minulého roku jsem byl na výsost nadšen. Dělali jsme tam i přes velmi nepříznivé počasí, velmi nepříznivé atmosférické poruchy, jsme dělali přímý přenos a bylo to něco úplně fantastického, úžasného. V současné době jsem z toho velice zklamán, a celý tým Svobodného rádia, to znamená všech pět redaktorů, kteří se podílejí na vysílání, Soňa Zikmundová, Martin Dukát, Iveta Richtaříková, Ivan Votava a já, jsme se po vzájemné dohodě shodli, že letos do příčov nepojedeme. A to z důvodů, že nechceme dělat přímý přenos jako stafáž panu Václavu Klausovi. Protože my ve Svobodném rádiu z Trikoloru za vlasteneckou stranu nepovažujeme a domníváme se, že účast Václava Klause mladšího na setkání vlastenců je výsměchem těchto vlastenců. Jak to vidíš, prosím tebe, ty, který tam budeš v jednom z panelů hovořit, jak jsi říkal? Já jsem v neuvěřitelně hloupé situaci, Vladimíre. Já jsem byl potěšen, že paní doktorka Alice Tomková, majitelka té nemovitosti, kde se to odehrává, požádala velice pěkně o to, abych se stal jedním z panelistů. Jsem tam jediný fakticky reálný levičák, jestli se nemýlím, ano, v celém seznamu panelistů. To je pro mě čest a velká příležitost. Na rovinu říkám, že s tím mám určité problémy ve vlastních řadách. Někteří z komunistů se domnívají, že to je jakási málem zrada, kamže to lezu a tak dále. Já se jim snažím vysvětlit, že tak to přeci není, že to není akce,
žádné politické strany, že to je akce, kde se sejdou zájemci o nějakou diskuzi v publiku a nějací panelisté prostě na místě, kde budou k tomu publiku promlouvat. Většina těch dalších panelistů jsou lidé, kteří po mém soudu mají co říci. Petr Hampl, já nevím, Petr Hájek, a myslím, že tam je Alenka Vitásková a další a další. Jsou tam lidé, u nich si tím jistý není, ale dobře, nejsem, ale dobře, tak to mě nepřísluší. Já nejsem kádrová, který bude říkat, kdo kde má být nebo nemá. Je zvláštní, že takhle původní, teď možná vyslovím věc trošku ze zákulisí, byť nejsem organizátorem té akce, ale jsem v přátelském vztahu s některými lidmi, kteří v tom hrají klíčovou roli. Cílem té akce je, aby se sešli lidé, kteří mají co říci ke klíčovým problémům naší země, samozřejmě v širším mezinárodním kontextu, a postavit se nějak aktivně, nebo polemicky hlavně k tomu, jak se některé věci u nás a ve světě řeší, a že to bude setkání, řekl bych, osvícených hlav, které nebude aspirovat na to, že by si to někdo politicky přisvojil. Já tam taky si nebudu psát na čelo, že jsem komunista. Mě tam nějak pozvali, lidé vědí, že jsem komunista. Asi jako Jirka Kobza, členem SPD a já nevím, a další jsou členy nějakých politických partají. To není tělesná vada, ale my tam nejdeme jak si vstyčovat stranické vlajky a vykřikovat nějaká prostě stranická hesla. No a máš pravdu v tom, že se našla skupina lidí, kteří se to pokoušejí prezentovat jako divné předvolební či stranickou akci Trikolory vedené Václavem Klausem juniorem. Což některé z účastníků docela jaksi naštvalo a velmi váhali, aby, jestli tam vůbec mají přijet. Já jsem třeba Marka Obrtele, či Obrtela musel přesvědčovat, ať to nevzdává, ať tam přijede. Ať po mém soudu příležitost tam promluvit, kdy tam má být až tisícovka lidí, je užitečná, je to správné. A říkám na rovinu, že pokud by to mělo i tam vyznít tak, že si to někdo snaží, jak si přisvojit, privatizovat politicky, tak já k tomu zaujmu nějaké veřejné stanovisko. To se prostě nedělá. A pokud je o Trikoloru, tak Trikolora nic není černé a bílé jenom. Václav Klaus mladší vyslovuje řadu kritických poznámek, které mě třeba jsou nějakým způsobem sympatické. Nakolik je, či není vysloveně vlasteneckým subjektem, tak to skutečně pod nějakým otazníkem. Kdyby tam nebyly ty pokusy, prostě, které, jak se ukázalo, údajně pocházejí pouze z řad nějakých příznivců té Trikolory, nikoli Trikolory samotné. Byť si dovedu představit, že bych si taky řídil nějaké, nebo že bych řekl nějakým příznivcům, a něco říkali za mě někde, tak bych si řekl, dobře, tak Václav Klaus je intelektuál mladší, tak dobře, tak nech tam vystoupí jako intelektuál, jako všichni ostatní. Ale pak samozřejmě vzniká otázka, on je zároveň předsedou politické strany. To je trošku něco, než když je někdo aktivistou, nebo poslancem řadovým, nebo tak. Dovedu si představit, že jiní předsedové politických stran, například Tomio Okamura, jsem zaznamenal, že ho to asi nějak naštvalo, nedivím se mu, tak no, to si myslím, že nebylo zvládnuto, je to škoda. A uvidíme, jak to proběhne. Vyzraním tu jedno malé tajemství. Ti, kdo jsou zklamáni z toho, že to možná nebude úplně tak, jak to bylo původně proponováno, uvažují i o nějakých dalších krocích a akcích bez velkého odkladu, které by připustme mohli do jisté míry skorigovat možnou slabinu, která se v těch příčinách prostě asi projeví. A mě to šlo, Vladimíre, o to víc, že já jsem jako lev hájil to příčovské setkání před tou sluníčkářskou pravicovou žurnalistikou, která se na mě vrhla i hned poté, co zjistila, že teda tam také budu panelistou. A teď se mě pokoušeli jak si nějak zahnat do kouta výroky typu, jestli mi nevadí, že tam bude pan Semín, já jsem říkal, co vám na něm jako vadí. No, že jako, že jestli bych byl žena, jestli bych chtěl žít ve společnosti, kde by jako nějak měl vliv pan Semín, já jsem říkal, počkejte, co jako on mě ubližuje ženám, pokud vím, tak má asi 8 dětí nebo kolik. S jednou ženou, ano. Tak
to jako považujete za důkaz špatného chování k ženám, nebo tak to jí musí mít hodně rád, jestli má 8 dětí. A pokud je mi známo, tak ona nikam neutíká, on taky ne. No tak zase to převexlovali, a, že jaksi pan Konvička nebo kdo, pan Budy, tak ten snad ani není panelistou. A jestli mi nevadí islamofobie nějaká, jsem říkal, paní direktor, víte, od vás teda to jako je kouzelný. Se mnou máte jednu smůlu. Já nesnáším dvojí metr a vždycky, když to někdo zkusí, tak ho přelomím přes koleno. To učiním i vám. Vy jste za redakci z Hospodářských novin a Aktuálně, která den co den fanaticky straní a fandí masivnímu vraždění muslimů našimi takzvanými strategickými spojenci. Vraždění včetně žen a dětí. Vy jste nikdy nezaujali jedno jediné kritické slovo k tomu, když paní Madeleine Albrightová prohlásila, že těch 500 000 iráckých dětí, které zahynuli ještě dokonce před tou agresí následkem ekonomických sankcí, že to stálo za to. A vy se nestydíte mě klást otázku, jestli mě vadí nebo nevadí, že já nevím, pan Konvička nebo kdo někde něco řekl o islámu, co se vám jako nelíbí. Není mi známo, že by pan Konvička ublížil jedinému muslimovi. Vy fandíte těm, kdo je vraždějí po 100 000, nečervenáte se. No a bohužel tak jsem se tak těšil na to, a teď máš pravdu, Vladimíre, že bohužel to má takové stíny. Já jsem optimista, tak trošku ještě ve skrytruši. Já chci věřit, že se to podaří tak nějak si udržet více méně v tom koridoru, který byl původně proponován, byť možná ne zcela. Váhal jsem také si, a pak jsem si řekl, já tam půjdu, už proto, abych naštval ty sluníčkáře, co se vecpalí do našich řad. Protože to je prostě hloupost. My musíme s lidmi, s většinou lidí, kteří budou i panelisty, a samozřejmě s tím publikem, to jsou lidé, s kterými my chceme diskutovat. Tak kvůli tomu, že to někdo takhle malinko jako kazí, tak já nevím, jestli malinko je správné slovo, nechci, beru ho třeba zpátky, tak já si to asi rozumím, že nechám. Pokud se nestane něco ještě mnohem vážnějšího, tak tam půjdu, ale budu připraven se vymezit i na hlas, pokud by někdo to chtěl mít ve stranicko-politickou akci. A tož předpovědí. Tak ono to samozřejmě už jenom samotná účast toho předsedy Trikolory, tak ať bude mluvit o školství, já jsem přesvědčen, že bude mluvit jenom o školství, protože on je v panelu o školství. No. A tam v podstatě má názory, kterými souhlasí, si myslím, každý rozumný člověk. Ale já se obávám právě z té reakce, z té reakce potom těch jeho spolustraníků na sociálních sítích a sluníčkářů, kteří ho taky nemusí, ale na druhou stranu udělají všechno pro to, aby pomluvili a dehonestovali tu skutečnou alternativu. Já se osobně, a to je moje otázka, já se osobně nedomnívám, že Trikolora je vlastenecká strana. Podívejme se na prohlášení Václava Klause. Velice v kostce. Je proti přímé volbě prezidenta. Je proti přijetí zákonu o referendu. Obecného bez jakéhokoliv omezení. Je proti minimální mzdě. To znamená, že by naše dělníky nechal dělat za pár šupů. Je proti vystoupení z Evropské unie. Jeho věta, musím souhlasit s mým otcem, že vystoupit z Evropské unie je dětinské. Já tvrdím, na rozdíl od pana Václava Klause mladšího, že setrvat delší dobu v Evropské unii je pro nás smrtící. Přestaneme jako stát existovat. A mohl bych pokračovat, neumím si představit, že bychom nebyli pod ochranou NATO. A další věci nebudu zdržovat. Já se tě jenom zeptám. Všechno to, co jsem teďka říkal, to podporuje, v podstatě podporuje hodně lidí v tomto národu. A vlastenecká strana by měla, aspoň tak to vnímám já, by měla slyšet hlas lidu. Vox populi, vox dei. A tady se to neděje. Myslíš si, domníváš se ty osobně, že opravdu Trikolora je tak vlastenecká strana, jak ze sebe pan Václav Klaus mladší rád dělá?
Tak samozřejmě, že Trikolora je konstrukt stvořený se zcela určitými záměry. Táhne za sebou jako železnou nebo olovinou kouli, řekl bych, to, co je spjato s rodokmenem pod příjmením Klaus, asi tuší posluchači, co mám na mysli. Já dokonce u Václava Klause seniora, našeho ex-prezidenta, zaznamenávám někdy názory, které jsou výrazně vlastenečtější, než jaké znějí z Trikolory. Slyšel jsem ze zákulisí, že se snad otec i syn dokonce tu a tam dokážou pěkně snad i pohádat na podobná témata. Nejsem ta mužka, co by tam létala, takže to znám pouze z druhé ruky. Nikdy, já to vidím asi takhle. Trikoloře se podařilo zmagnetizovat určitou část veřejnosti, zatím ne až tak početnou, ale určitou ano, která je nespokojena s jaksi bezuznou orientací na Evropskou unii a s, řekl bych, s řadou prvků v politice naší země, které nejsou v souladu s národním zájmem. Lidí, kteří jsou proti takovému tomu liberálnímu žvanění o tom, že pohlaví je 12 nebo 30 nebo kolik, a že si každý může vybrat, kam patří, že jaksi všechny děti mají chodit do jedné školy, i když některé z nich jsou zdravotně postižené a vlastně to ublíží jim, jejich spolužákům. Těchto otázek k Istanbulské smlouvě, pokud vím, mluvě má Václav Klaus mladší, tak je docela rozumný názor. Možná si jsem to špatně zaznamenal. Tak a mě zajímá víc než Václav Klaus mladší. Mě zajímá to, ten jeho elektorát, respektive ti jeho příznivci. To jsou lidé, o které my musíme zabojovat. Kdybychom jim všem řekli, běžte kam si, vy nejste vlastenci, tak to není. Jedna věc je, kdo je to Václav Klaus mladší a jaké nese břemeno rodinného dědictví. A druhá věc je, jaké lidi se mu podařilo zatím kolem sebe shromáždit, respektive jsou mu ochotní dávat svůj hlas třeba ve volbách a podobně. Já jsem připraven o ty lidi bojovat. Já jsem několikrát řekl nahlas, že problémy této země jsou tak vážné, že musíme usilovat o co nejširší frontu vlasteneckých, racionálních, demokratických sil, že bych velmi uvítal, kdyby se tady sformovala vlastenecká demokratická pravice, to, že ODS není vlasteneckou pravicí ani demokratickou, TOP 09 tuplem, Starostové a nezávislí, to je uměn. A lidovci také. My bychom potřebovali v této situaci vlasteneckou, racionální, demokratickou pravicovou partaj, s kterou bychom mohli vést racionální dialog a dohadovat se o nějaké, připustme, i spolupráci. Já jsem chtěl věřit, že do jisté míry se jí stane ta Trikolora a vzkazují panu Václavu Klausovi mladšímu opakovaně, zatím teda bez úspěšně zdá se, že jestliže já toto říkám nahlas, že lidé jako jsem já, radikální levičáci, kteří vlastenci a demokraté jsou, komunisté a nejenom i lidé kolem nás, jsou připraveni spolupracovat na klíčových prioritách i s Václavem Klausem mladším, přes všechny výhrady, které máme k jeho názoru, takže očekávám stejné stanovisko od něj nahlas. Zatím to neučinil. On je to dáno asi jeho egem taky vyspělým. A srovnej si to třeba s takovým člověkem, jako je Petr Hampl. No, pro mě je to naprosto příznačný kontrast. Petr Hampl určitě není o nic hloupější než Václav Klaus mladší. To řekl velmi diplomatický. Velmi zdatný prostě autor sociolog. Přemýšlivý člověk, s velkou kuráží, jasnou etikou a tak dále. Petr Hampl se mnou našel společnou řeč a když na něj útočí jeho přátelé z jeho, řekněme, politicky blízký kruh, on jim dokáže jednoznačně odpovědět, proč nemá problém spolupracovat s člověkem jako jsem já. Já to činím také. Jo? Václav Klaus toho zatím není schopen, nevím, jestli toho někdy bude schopen. A popravdě řečeno, nejde o moji maličkost, to je to nejmenší. Jde o základní politické stanovisko. Jestli se domnívá, že urve ten jako nějaký kus toho vlasteneckého segmentu české veřejnosti na úkor někoho z nás, pak se strašně mýlí. Za prvé toho nedosáhne a za druhé to ničemu nepomůže, i kdyby toho z části dosáhl. My potřebujeme, aby tyto všechny proudy táhly za jeden špagát v tom hlavním. A tady já vidím jednu z klíčových slabin Trikolory. Trikolora se snaží
exhibicionisticky někde jako se předvádět a urvat to si na úkor ostatních vlasteneckých sil. To není fér, to není správné, ničemu to nepomůže a bude-li v tom pokračovat, tak samozřejmě její vliv v této části české veřejnosti bude zákonitě klesat. Já bych jenom řekl, že ale nebudu to natahovat, máme tady ještě další témata. Já už jsem si svůj názor řekl v pondělí. Já teď je přesvědčený o tom, že Václav Klaus mladší se domnívá, že přetáhne velkou část voličů ODS. Měl na vědomí, že dostal největší počet preferencí. Ovšem tady se přepočítal, protože se k němu přidala jenom velmi malá část. A teď tím, že začíná lovit ve vodách SPD, tak začal nehorázným způsobem dehonestovat Tomia Okamuru a to v podstatě o jeho politickém a diplomatickém rozhledu příliš nesvědčí, protože program SPD a Trikolory, tak to je něco tak diametrálně odlišného, že ti lidé, kteří tvrdí, že mají hodně společného, tak buď ty programy nečetli, nebo jsou navočkovaní, anebo jsou politicky naivní. A už ta metoda, tak o něčem svědčí. Ty jsi, Vladimíre, svědkem toho, jak se vyvíjely vztahy mezi Tomiem Okamurou a mojí maličkostí. Jistě. My nejsme stejní. Jsou věci, na které nemáme stejný názor. Ale já jsem nikdy se nepustil do pokusu o ostouzení, demonizaci, o nějaké skórování na úkor někoho prostě křečovitě. Ano. A nezaznamenal jsem to též ze strany Tomia Okamury. A to je přeci investice do budoucnosti. My potřebujeme mít nějaký společný prostor pro boj za cíle, které když na nich se shodneme. A to máš pravdu, že Václav Klaus mladší zřejmě tuhle filozofii nevyznává. Přesně tak. Protože útočit, jestliže se sehlásí k tomu vlastenectví, já o tom přesvědčený nejsem, ale jestliže se hlásí, aspoň to proklamuje, protože já teď budu citovat na jeho Facebooku, kdy psal: vážení přátelé Trikolóry, srdečně vás zvu na setkání vlastenců do Příčov 15.8. a tak dále. Václav Klaus mladší, předseda Trikolóry. Takže on tam zve na setkání vlastenců své příznivce. A když si vezme člověk, který má chuť program SPD a program Trikolóry, tak zjistí, že v oněch základních 10 bodech mají jenom jeden styčný bod. A to je odsuzování inkluze ve škole. Ve školách. Jinak je to nebe a dudy. A lovení ve vodách, ve volečském elektorátu SPD já považuji za něco tak nepředstavitelně hloupého, protože jestliže jak Václav Klaus, tak Tomio Okamura nesouhlasí s politikou Andreje Babiše, a já se nedím, já taky ne, tak by přece neměli, a Tomio to nedělá. Tomio Okamura neútočí takovýmto způsobem. Nikdy. A právě proto mě onen výraz v Parlamentních listech, jakýsi japonský podnikatel nazvedl ze židle, a tím pro mě Václav Klaus je naprosto nepřijatelný, protože nikdo po celou dobu jeho krátké politické kariéry, když on se do sněmovny dostal až v roce 2017, předtím tam nebyl, tak když dělal ředitele školy, dokud byl tatínek prezidentem, tak se vůbec do politiky nemíchal. Až teprve, když tatínek skončil prezidentování, tak on musel opustit tu místo ředitelské. I to o něčem svědčí, no a pak se začal montovat do politiky. Takže já se domnívám, že jak to říkáš ty, tady by v boji proti té vládě, která není prolidová, ale protilidová,
tak by se měli všichni spojit, i když mají na mnoho věcí rozdílný přístup. Bohužel pan Václav Klaus se takto vymezil a sáhl k tomu sprostému způsobu dehonestace, urážek, který já u politika vůbec nepředpokládám. Zase jsem neznal tu formulaci, to musím vyšupovat. Já jsem neminula jakýsi polský podnikatel, ale to je trapas. To psali v Parlamentních listech, měl rozhovor. Tak Pepo, na závěr bych měl ještě jedno téma. A to je téma, které se tě bude úzce dotýkat. To ohromné zadlužení, které Andrej Babiš podepsal a vykládal, že jak dobře tam uspěl, a přitom uspěl úplně nejhůř ze všech okolních států, tak že jsme se stali čistými plátci, žádný úlevy na splátkách nemáme, jako to získali Poláci, Maďaři, Rakušani, ale i Holanděni, tak proto byl hlasovali ve sněmovně en bloc jako jeden muž, všichni poslanci a nebo celý poslanecký klub SPD jako jediní. A koaliční KSČM hlasovala pro, s tím, že tam bylo několik málo lidí, kteří se zdrželi. Jak si můžou členové KSČM srovnat ve svém svědomí, že oni musí vědět, že to bude znamenat snížení životní úrovně sakra hodně, většinou u těch neméně příjmových částí obyvatel. Jak je možné, že členové KSČM hlasovali pro zdražení životní a snížení životní úrovně vlastních občanů, o kterých jim, jak říkají, jde, o které jim jde především? Já tomu nerozumím. Můžeš mi to vysvětlit? Vladimír, já to zkusím. Já vždycky jsem na tapetě, že si peru špinavé prádlo a tak dále. Já to zkusím nějak jako vořivou, ne snad oklikou, ale řeknu tu na rovinu napřed, že když se objevila ta verze o 500 miliardách ještě předtím zase v Bruselu, tak já jsem spolu s několika dalšími viditelnějšími tvářemi strany obeslal všechny členy ústředního výboru i všechny kraje, okresy s tím, že jaksi to je zásadní selhání a že povinností nás komunistů je vztahu k jakýmkoliv těch finančním závazkům, a to ještě bylo to, co se odehrálo v Bruselu potom, klást nahlas především dvě otázky, a nejenom klást otázky, ale podrobit postup vlády zásadní analýze a konfrontaci ze dvou hledisek. Mm-hmm. Je ptát se a hledat odpověď z těch peněz, které budou vydány z veřejných financí, budou mířit k lidem, kteří si to opravdu nespochybnitelně zaslouží. Jsou takový lidé, prostě, kteří ano, ta krize prostě dostala do situace, kdy je třeba jim pomoci. A mít záruku a žádat záruky a prověřovat, že se nestane to, že ty peníze jdou také na účty či do rukou lidí, kteří často ze svých zisků odvádějí na cizí úkor, odvádějí podstatně menší daňové a jiné odvody do veřejné pokladny, nebo dokonce zdaňují svoje příjmy prostě v daňových rájích, čili dopouštějí se legalizované daňové delikvence, a nebo dokonce různými způsoby zneužívají veřejný. Tak to je přeci pro komunisty, musí mít toto závazek naprosto zřetelný. Nikdo nesmí mít nejmenší pochybnost, že my zatím jdeme smrtelně vážně a bez jakýchkoliv prostě ohledů a zábran. A za druhé, a jsem o tom se v části hovořil, kolik z těch peněz je vloženo do zdrojů, kapacit a tak dále, které zajistí nebo posílí ekonomickou bezpečnost země a nabídnou práci lidem, kteří o ní přijdou. Bohužel tento přístup vláda neuplatňuje, aspoň veřejně to nikde z ničeho neplyne. A za druhé, je to prostě, naše strana po ní nežádá. To já považuji za naprosto
zásadní věc. Bohužel, to, co se odehrálo v Bruselu, toto téma vyhrotilo ještě víc. A já si myslím, že naše veřejnost bohužel se nás za tohle vytrestá velice moc. Velice moc mi to mrzí. Obávám se, že nás za to vytrestá už v těchto krajských a senátních volbách. Naší povinností je dělat pravý opak. My máme sjezd v listopadu, já vykonám všechno pro to, nebudu sám, abychom toto chybné směřování napravili snad stále ještě včas. Ano. Ono totiž, tam podívejme se na ty rebelské státy, jak jsem je jmenoval, konkrétně jak Poláci, tak Maďaři vyhrožovali, že v případě, že si nevybudou ty ohromné úspory na splátkách, paradoxem samozřejmě Německo jako vládnoucí stát teďka Evropské unie, tak si dalo nejmenší, teda největší, šíleně veliké odpočty, to znamená úlevy, že nebudou muset tolik platit, ale Polsko-Maďarsko pohrozili vetem, protože tady v tom hlasování o těch eurobondech nebyla prostá většina, ale bylo to nejdemokratičtější, to znamená, že museli hlasovat ve shodě. Kdyby naše sněmovna pověřila Andreje Babiše, aby tam tento šílený plán, který vede jenom k upevnění moci Evropské unie nad svými vazalskými státy, za které nás považuje, vetoval, tak už potom přednejel vlak. Ano, nic, oni to odsouhlasili. Bohužel v Bruselu naše země dosáhla děsivého debaklu, děsivého, který bude mít tektonické následky. Nechci komentovat osobní motivy Andreje Babiše, nevím, co se o tom píše. Dovedu si představit, že na to mi nemá část pravdy, ale naše země přeci není, nejsou jenom osobní motivy Andreje Babiše. Ty máš pravdu, že povinností našich poslanců a nejenom jich bylo zásadně konfrontovat tento přístup v parlamentu. Bohužel se tak neděje a neděje se tak ani jinde ve veřejném prostoru. Ano, bohužel. Že to někteří lidé zatím nevědí v dostatečné míře, cože všechno se nám ještě stane v následku toho. Čili ta reakce negativní vůči všem, kdo se k tomu nějakým způsobem, za to nesou nějakou odpovědnost, ona přijde s fázovým posunem. Až lidé přijdou na to, co jsme tam nechali si prostě na sebe uvalit. Je to velmi vážné a já nevím, jestli se ještě dá tomu nějak čelit prostě v dalším kole. Obávám se, že jsme byli zahnáni do kouta a taky se obávám. Následky budou velmi, velmi drastické, protože z těch peněz tyto výše, no posluchači tomu zahnáci, také nejenom, že budeme platit víc, než jsme platili, na rozdíl od Německa a spousty jiných, které budou platit méně. Ale my dokonce z těch peněz, které nám někdy přistanou, to budeme čistými plátci, tak my dokonce pouhou jednu čtvrtinu můžeme použít více či méně na základě vlastního rozhodnutí a zbytek jsou v podstatě ty šílené programy zeleného údělu a podobně, které nám ublíží ještě, takže my si za peníze, které dostaneme, musíme ještě ekonomicky ublížit. To je opravdu šílený a na to neexistuje alibi. Je to tak. Pepo, máme 20. hodinu, my se k tomu ještě můžeme potom vrátit po přestávce. Teď si dáme 4 hodinky přestávku a za 4 hodinky můžete, vážení přátelé, volat Josefu Skálovi dotazy. Píšete už SMSky, tak v tom pokračujte na telefon 731 720 756. A Pepo, my si dáme do 8:45. Dobře, přestávku. Já taky. Je po přestávce a já volám pana Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře, Vladimíre. Pepo, já bych tě jenom poprosil, dostal jsem tady informace od posluchačů, a jestli bys si mohl mluvit víc na mikrofon. Já jsem u notebooku, já si ho přesunu blíže, je to lepší? Byly tam totiž nějaký, slyšet nějaký šramoty a špatně to bylo slyšet. Musíš se tam hodně mluvit na ten mikrofon. Aha, já se pokusím, já tady nemám brýle, že bych nahlédl, jestli nemám, ale mikrofon jsem snad měl puštěný hodně. Dobře, já se přikloním blíž k notebooku, snad to bude takto v pořádku. Tak. A já se podívám na první
dotazy. Znova opakuji, vážení přátelé, můžete už volat telefon, studiový telefon s číslem 731 720 756 je zapnutý a čeká jenom na vaše dotazy. A teď je mu první SMSku, tak tady zase si nějaký trolik zkouší, když se mi to neobjevuje. Tak panu Skálovi není skoro rozumět z důvodu umístění mikrofonu. To je přesně ono, co mi psali. Tak teď další. Dobrý večer pro oba. Chtěla bych se pana Skály zeptat, za poslanci KSČM, a já bych mu nejdřív telefon, pak přeštu tu SMSku, jo? Dobře. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer, slyšíme se, tady Michal Střevíče. Ano, slyšíme se, dobře, pozdravím. Můžete hovořit. A zdravím především pana Skálu, který je naprosto skvělý. Já jenom bych měl jednu takovou poznámku. Mně se strašně nelíbí ta propaganda proti minulému režimu, která v podstatě je čím dál agresivnější. A už to vyvrcholilo tím panem Železným, kdy vlastně našeho národního hrdinu dehonestuje. A chtěl bych jenom upozornit na příklad té propagandy, kdy přestřelila a naprosto lživě vlastně fungovala. Je to případ Věry Sosnarové, která napsala knihu Krvavé jahody, a kdy bylo Ústrem, dokonce Ústrem, který je proti vlastně minulému režimu, Adamem Hradilkem dokázáno, že ta celá vlastně protirežimní kniha byla vyfabulovaná, že to mělo být z Gulagu vlastně, kdy ona měla přežít 20 let v Gulagu, a celé to bylo vyvráceno, že to je lež. Takže i na to by bylo třeba upozorňovat vlastně na to, jak lživě, hnusně lživě ta propaganda funguje vlastně proti tomu totalitní, nebo proti tomu vlastně režimu minulému, který udělal samozřejmě i mnoho dobrého. Jo? Takže i na tady toto vlastně bych chtěl upozornit. A vlastně posluchači, kteří o tom moc neví, ať si to zjistí, jo, je to Věra Sosnarová, Krvavé jahody kniha. Naprosto vyfabulovaná kniha, dokázáno Ústrem. Tak a ještě bych chtěl poprosit pana Skálu, jestli by se třeba k tomu nějak vyjádřil. Děkuji. Jasně, moc krát. Děkujem. Naschledanou. Naschledanou. Tak, Pepo. Já moc děkuji posluchačovi Střebíče za to, že to vznesl on. Podobných kauz se rojí jak hub po dešti. Je to křeč, motivy té křeče si člověk dokáže snadno spočítat. Lidem nebude lépe, lidé se budou pohlížet po alternativách a pochopitelně, že viníci dnešního stavu vykonají vše pro to, aby ty alternativy buď nebyly dostupné, anebo byly natolik sfalšovány a zdemonizovány, aby se normální člověk lekl vůbec se tím zabývat. Mě moc mrzí, že většina těch, kdo by měli rozhodně čelit demagogii o našem životě před listopadem 89, to nečiní. To je bohužel další ze sporných bodů, které my ve vlastních řadách prostě vedeme. Nebo sporů, které ve vlastních řadách vedeme. Já osobně nemám s tím problém a pochlubím se takovou drobností. Když zemřel nedávno Miloš Jakeš, byl jsem požádán o rozhovor ruským Sputnikem. Tady byl v rámci dovolené u Slapské přehrady, jsme to natočili, běželo to živě a během první 24 hodin to mělo 63 tisíc shlédnutí. Což jako, já jsem s Milošem Jakošem samozřejmě dobře znal osobně, já jsem tam měl k němu dvě poznámky směřující k objektivní skutečnosti. Miloš Jakeš nebyl táborový řečník, Miloš Jakeš nebyl velký politický strateg. To byly dvě, řekněme, jeho slabiny svého druhu. Jinak to byl neobyčejně poctivý, pracovitý, čestný chlap. V životě by si nevzal domů ani propisovačku z práce. Nikdy by nic neukradl, nebyl zapojen do žádných šedířských her, tvrdě bojoval proti zadlužení naší země a tak dále a tak dále. Mezi lidmi narůstá vůle po tomto poznání a 63 tisíc zhlédnutí bez jediné koruny vložené do nějaké reklamy nebo a tak dále, tak to si myslím, že samo o sobě je a za první 24 hodin. Pak to ještě pokračovalo a ohlasy byly mimořádně příznivé a víte, který mě jaksi zaujal možná ještě víc než jiné? Vdova po pražském rabínovi to shlédla také a přes jednoho mého společného přítele mi vzkázala, že byla velmi potěšena a že mi za to chce poděkovat.
tak to je docela zajímavý signál o tom, jak se vyvíjejí nálady ve společnosti. Tím spíš tu pravdu musíme říkat. Přesně tak. Mně třeba vadilo, jak se teďka při výročí popravy, nešťastné teda podle mého názoru, popravy, zbytečné popravy, Milady Horákové, jaká se z toho dělala ohromná kampaň, a přitom lidi, kteří se o to začali zajímat nebo zajímají se, tak vědí, že paní Milada Horáková mimo jiné, a je na to, existuje na to zvukový záznam, tak doporučovala bombardovat atomovými bombami české města. Česká města. Existuje zvukový záznam, já jsem ho slyšel. Tak jdeme na tu, takže to se mi taky nelíbí, jak se teďka vytahuje všechno. To mezi náma řečeno, já osobně si taky myslím, že popravena být neměla. Vladimír, jenom krátce, jestli mohu, neměla být popravena, tak jako neměla být popravena Jelena Čaušesku, jako neměla být popravena Ethel Rosenbergová, jako neměla být zavražděna paní Anička Kváčová, venkovská funkcionářka, kterou vytáhli vrazi studené války večer pod živou záminkou z domu a zavraždili prostě v lese. Podobných příběhů jsou mraky. A ještě krátkou poznámku. Mě strašně mrzí, že ty politické procesy na Prahu 50. let se vyznačovaly jedním rysem, který většina posluchačů podle mého soudu nezná. Tehdy v té atmosféře strachu z přesilovky studené války, z jaderných zbraní a tak dále, se ta legenda těch procesů psala záměrně jinak, než jak zněla skutečná obvinění. Dělalo se to z bezpečnostních důvodů. Ti, kdo to dělali, se domnívali, že tím, jak si odvedou pozornost od reálných rizik, protože se obávali, že by to mohlo být nakažlivé, že by to mohlo někoho inspirovat a tak dále. To je neuvěřitelný problém dneska pro nás, protože kdyby ty procesy byly vedeny kolem toho, co bylo jejich reálným důvodem, tak by to dneska také prostě vypadalo úplně jinak. Ale znovu chci zdůraznit. Příběh Milady Horákové není tak vůbec bělostný, jak to líčí dnešní propaganda. Nicméně tak. Já souhlasím zcela. Popravena být neměla. Tak jdeme na tu SMS-ku. Dobrý večer pro oba. Chtěl bych se pana Skály zeptat, zda poslanci KSČM, kteří již mnohokrát nyní jednali v neprospěch občanů, nějakým způsobem odpovídají za jednání svým členům či vedení. Zda je tam nějaká zpětná vazba či nikoliv. Děkuji, posluchačka Marie. Tak zpětná vazba tam formálně za to samozřejmě existuje, protože oni jsou voleni za určitá územní celky a měli by se zpovídat samozřejmě komunistům a levicové veřejnosti v místech, v těch volebních obvodech, za něž byli zvoleni. A samozřejmě by se měli zpovídat i ústředním orgánům strany. Tak v ústředních orgánech strany jsou ti poslanci také. Víme, že jsou ve vedení strany zastoupeni a ten proces je tímto, když to řeknu hodně diplomaticky, vážně zkomplikován. Tak tady dotaz, v podstatě poznámka. Martin, člen základní organizace KSČM Blansko, píše. Ještě jedna věc KSČM by měla udělat jednotnou akci, neboli meeting, na podporu levicového sociálního programu, kde by byli funkcionáři strany a řadoví členové a voliči, sympatizanti, levicově smýšlející. Taková akce tady není. Tak co na to říkáš? Já tuším, který Martin to je, srdečně ho zdravím. To je mladý chlapec, který vstoupil, mám dojem, že to je on, který vstoupil nedávno do naší strany a hoří tím nejupřímnějším, řekl bych, nadšením a připraveností něco pozitivního vykonat, čehož si velmi vážím. A u takto mladého člověka to není zrovna masový jev a každý, kdo je toho schopen, tak si může existenčně do jistý míry ublížit. Martin vyslovuje přání, které samozřejmě všemi deseti bych podpořil. Buďme ale realisté.
dnešní doba není příliš příznivá masový meeting. A to platí obecně, to i naši političtí konkurenti, kteří na to mají mnohem víc peněz a mohou rozdávat různé státní funkce a podobně, s tím mají problém. A člověk musí zvažovat, kdy to udělat, aniž to hrozí rizikem blamáže. To za prvé. A za druhé, bohužel, připravenost lidí jít do ulic na podporu naší strany je úměrná i těm, řekl bych, stínům v pohledu na naši stranu v očích poměrně široké levicové veřejnosti. Čili i to by do jisté míry mohlo komplikovat úspěch podobného mítinku. Jinak, abych nezapomněl, 12. září na Velké Dobré od 13 hodin, ale naši přátelé se budou zjíždět už okolo 11. kvůli obědu, se koná 6. sjezd přátel rodiny Svobodného rádia. Budou tam naši hosté a budou tam všichni skuteční vlastenci, to znamená, že tam nebude pozván žádný člověk, který se vlastencem prohlašuje, i když jim není. Budou tam skuteční vlastenci. A my, Svobodné rádio, tě na toto setkání, Josefe, velmi srdečně zveme, protože ty jsi snad nejvýraznější člen KSČM s vlasteneckým cítěním a propagováním vlastenectví ve vlastní straně a máš, vzhledem k tomu, jak se dneska profiluje, i své problémy kvůli tomu. Takže jsi srdečně zván na Velkou Dobrou. Je to 12. sobota, 12. září. Já bych si mohl, Vladimírek, kratičkou omluvu, ale jen dílčí omluvu. Ty možná už víš, že jak se to tak někdy stává, tak se seběhly dvě akce v jeden den. My máme velmi zajímavý, už tuším šestý taky nebo pátý, litoměřický odborný seminář, kde bude mluvit profesor Staněk, Alenka Vitásková a další osobnosti. Já taky mám tu čest tam hovořit. My bohužel teda v jednu tam nebudeme, nicméně skončíme, já předpokládám někdy kolem 15. hodiny nebo kdy, naskáčeme do aut a dorazíme do Velké Dobré, takže poprosím o strpení, určitě dorazíme, budete trošku ze zpoždění. Děkuju, já co jsem se bavil s Petrem Borešem, tak tam je předpokládaný konec mezi 13. až 14. hodinou, takže okolo té 15. hodiny byste mohli u nás na Velké Dobré být. Už se těším také, ano. Já také. Tak bude tam odtamtud víc lidí přijede, ano. Vemu teď telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se, Kostka Vladimír, Praha. Slyšíme se dobře, pane Kostko. Já mám takovou otázku historickou. Na vás dva, nebude se to týkat současného dění. Mě by zajímal váš názor na úlohu Charty 77 v české společnosti 70. respektive 80. A ptám se na to proto, taková jistá charty a těch činovníků jako svědomí národa. A potom existuje třeba Ivo Možný a jeho knížka Proč tak snadno. A tam se zase ta role těch artistů líčí v jiném světle. A jestli jste viděli film Tato zemský ráj to na pohled, anebo Pražské orgie, tak tam se ty chartistické kruhy taky líčejí zase z určitýho pohledu. No a mně přijde hrozně sexy, že se vlastně ptám představitelů levicového směru, pana doktora a disidenta, který v té chartě aktivně působil. A teď bych se rád zeptal pro mě, který mu bylo 15 v roce 89, tak jak vlastně chápat úlohu té charty 77 z hlediska toho veřejného života a přínosu, teď to nechci jako přehnat, ale řekněme k těm demokratickým procesům. Pane Kostko, dáme nejdřív prostor Josefu Skálovi, pak se k tomu velmi krátce vyjádřím taky. Bezvadný poslouchám, mějte se hezky, naschledanou. Já děkuji za zajímavou otázku a je symbolické, že na ní budeme odpovídat, jak už sám posluchač říká, my dva, to jest Vladimír, který byl signatářem charty a já, který jsem patřil do struktur komunistické strany Československa. Ve finále se všechno pozná podle, jak to je v Bibli, podle ovoce poznáte je. Chartu podepsala i spousta lidí, kteří sledovali ty nejčestnější cíle. Ty si jistě, Vladimír, byl jeden z nich.
O tom nemám nejmenší pochybnost. Charta byla zároveň součástí určitého aranžma, za kterým stály zahraniční mocnosti, jejich rozvědky a tak dále. A také složení činovníků a signatářů charty bylo velmi různorodé. Byli tam lidé, kteří to mysleli velmi poctivě a řekl bych, mysleli to proti jistým prohřeškům tehdejšího socialistického zřízení, říkám to nerad, ale je to tak. A byli tam lidé, kteří, pro které to byl politický biznis, někteří dokonce z toho žili velmi dobře, jiní vědomě napomáhali cizím mocnostem k tomu, aby naše země byla oslabená a tak dále. Oni si to nepsali na čelo. Já jsem se jednou ptal Lenky Procházkové, zda v těch diskuzích, které oni vedli v tom užším kruhu, řekl bych těch nejviditelnějších tváří charty, zda tam někdy byť náznakem zaznělo, že cílem je obnova kapitalismu. A Lenka na mě koukala překvapeně, říká, ne, to tam nikdy nezaznělo. Jo, čili, a ve finále, to víme, jak to dopadlo. Takže slabinou tehdejší doby, nebo tehdejší moci bylo, že s tou chartou neuměla naložit adekvátním způsobem. Kdo to, posluchačovi bylo 15, v roce 80, nemohl to zažít, ta charta byla, jaksi nebyla nikde zveřejněna v oficiálních médiích a dokonce ani lidem, kteří podepisovali různé rezoluce proti ní, včetně členů komunistické strany, teda mnohých, v podstatě nebyla v plné míře zpřístupněna, což tomu dodávalo takový hloupý, takovou hloupou patinu. Mě to mrzí, protože charta byla postavena na principu obrany lidských občanských práv a my jsme obecně toto téma naprosto trestuhodně prohráli, přestože k tomu nebyl žádný vážný důvod. Bylo třeba některé věci napravit a naopak prostě položit důraz na to, že za socialismu jsou klíčová lidská občanská práva naplněna nepoměrně víc než za kapitalismu. Ale už hovořím příliš dlouho, Vladimíre, ujmi se slova ty. Velmi se krátce. Tam byla určitá šlechta. Ta šlechta mezi sebe nikoho nepustila. Ti ostatní, kteří tam šli nebo podepsali a byli vyhazováni z práce z ideových nebo ideologických hledisek, protože tady byli političtí vězni a tak dále, tak ti o tom neměli ani tušení a fungovali jako užiteční blbci. Já mohu říct, já jsem se aktivně zúčastnil listopadových událostí a dneska se za to tomuto národu omlouvám, protože já jsem netušil, i když jsem byl varován, kam to všechno ta šlechta, která se s námi, s těmi dole, s těmi obyčejnými lidmi nebavila, tak my jsme vůbec netušili, kam to chtějí zavést. Takže ještě jednou, působil jsem jako užitečný idiot a za to, že jsem se podílel na tom, kam se to vyvrbilo, tak se stydím. Proto jsem po prozření v roce 2003 s Karlem Jankem pořádal debaty na veřejnosti, na středních školách, všude, kde nás pozvali, kde jsme varovali před referendem o vstupu do Evropské unie, protože už jsme věděli, co a jak, tak jsme před tím varovali. A byl jsem zásadně proti tomu, abychom tam vstupovali. A bylo to přesně na základě zkušeností, které jsem měl z té doby. To je asi všechno. Vláďo, za tato tvoje slova si tě vážím ještě víc. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, a zdravím taky Pepíka Skálu, u telefonu Leoš Bucký, a zdravím taky všechny posluchače Svobodného rádia. Mám sdělit i tu skutečnost, že do těch křičových letos nepojedu, když jsem se jako velice těšil, protože vlastně mě to nebylo umožněno kvůli tomu, že jsem byl v nemocnicích, ale budu se velice těšit na Pepíka Skálu, že přijede 12. září na tu Velkou dobrou, kde se můžeme zase znovu po dlouhé době setkat. A jinak jako o dotaz nemám, chci vám poděkovat, skvělý pořad a držte se a ještě jednou hezký večer vám oběma a všem posluchačům Svobodného rádia. Děkujeme, pane Budský. Taky tak, mějte se. Naschle. Já ještě musím dodat jednu věc.
Nikdy jsem nebyl členem KSČM, tedy ani KSČ samozřejmě tehdy, ani jsem o tom neuvažoval a ani jsem nikdy o to nebyl nikým požádán, právě protože jsem patřil do rodiny asociální. Můj otec dostal 15 let Jáchymova v 50. letech, takže tam to asi byl ten počátek. Tak a teď tu na tu otázku. Pavel Odklana se ptá. Dobrý večer, pánové. Dozvěděl jsem se, že Volkswagen chce omezit výrobu Mladé Boleslavy, aby Škoda nekonkurovala Volkswagenu. Víte o tom, jaký máte na to názor? Takže, pane Pavle Odklana, dám nejdřív, a ne nejdřív, ale samozřejmě slovo Josefu Skálovi. Prosím, Pepo. Tak včera už to proběhlo poněkud otevřenější poloze i v České televizi. Tam také padla poprvé informace, pro někoho možná překvapivá, že Volkswagen, Škoda Volkswagen, auto Škoda jako filiálka Volkswagenu čerpá velké peníze z fondů daňových poplatníků. A padlo tam také, že se uvažuje, že by Škoda z vůle wolfsburského vedení celého holdingu či koncernu měla vyrábět pouze jakási lacinější auta pro lidi z nižších příjmových skupin. Ono to zní jako vstřícné k normálním lidem, ale i šéf odboru Povších v televizi řekl, že si je vědom, že by to vlastně vedlo k výraznému oslabení pozice Škodovky v celém koncernu Volkswagen. Já jsem zaznamenal už dříve, že mělo dojít k jakési dohodě klíčových kapitánů automobilového průmyslu v Evropě. A ti měli dojít k závěru, že zůstanou v Evropě pouze 4 automobilky. 3 německé a 1 francouzská. A že budou také limitovat množství vyráběných aut údajně celosvětové měřítko, že by nemělo překročit zhruba 50 milionů, což by bylo několik desítek milionů vozů méně, než to bylo v minulých letech. Musel by se stát zázrak, aby v krizi Škodovka nebyla tím, kdo si ponese dřív než třeba německé výrobní kapacity následky té krize. A samozřejmě, že to sebou ponese i řetězovou reakci velmi nepříznivých dopadů na české subdodavatele. Nejenom Volkswagenu, ale i dalších německých výrobců automobilů, protože u nás, jak si posluchači vědí, vyrábí celá řada vstupů i do BMW, do jiných prostě německých značek. Tím naléhavější tu stojí to, o čem už byla řeč. Česká vláda nemůže jenom rozdávat peníze. Česká vláda musí rychle vytvářet předpoklady pro tvorbu nových ekonomických zdrojů u nás, které posílí naši bezpečnost, naše místo na světových trzích, vrátí nás aspoň někde do extraligy jako finalizující výrobce a nikoli jako čučkaze, kteří jenom dělají cizí režii, abych tak řekl něco. A pokud to vláda neudělá, bude dopadnout velmi špatně. Na automobilovém průmyslu jsme závislí až příliš. Takže on bude také jednou z prvních obětí té krize, protože lidé, jakmile mají hlouběji do kapsy, tak samozřejmě odkládají koupy nových automobilů. Kdyby chtěli ty velké automobilky něco vykonat pro lidi, mám pro ně velice jednoduché doporučení. Každý, kdo do toho trošku vidí, ví, že rozdíl mezi výrobní cenou a prodejní cenou je gigantický. Klidně by mohli ty Octavie prodávat někde pod 300 tisíc a nikdo by na tom neprodělal. Jenomže to do toho se jim nechce. Já bych jenom dodal, že nový šéf Volkswagenu, nebo jestli to je přímo jenom do paní Boleslavy, tak je znám tím, že plní zadání. A dokonce už jsem četl, že se má udělat ze Škodovky nová Dacia, která vyrábí sice poměrně kvalitní, ale velmi, velmi laciná auta, ne luxusní, a takže by měla být Škodovka. A hlavně se tam jedná o superby nejvyšší třídy, protože ty prodeji válcují vlajkovou loď Volkswagen Passata. Takže já jsem to taky slyšel, četl jsem to a mám obavu,
že Škodovka tímto způsobem, když bude muset dělat levné, laciné vozy, takže bude muset propouštět, bude muset, zkrátka nebude nám vydělávat tolik peněz. Tak asi tak. Tak další telefon vemu. Pepo, něco tě tam brumlá. Ne, já to slyším také a u mě žádný pohyb nenastávají, Vladimíre. Já nevím, kde to je. Taky nevím, kde to je. Tak já tam slyším nějaké hlasy dokonce. Promiňte, pánové, já jsem říč autobus a teď jsem projížděl Únoště, tady jsou tažení kostky, takže jsem vás chvilku neslyšel. A já bych měl na pana... Ježiš, ono to vypadlo. Tak slyšíme se? Slyšíme asi. Se. Asi jo. Asi ne, tak. Zatím ne. Možná, že ten hluk pocházel tam od... No tam tuď, no, přesně tak. Takže ono to vypadlo, jestli nás slyšíte, pane řidiči, tak zavolejte znovu. Já zatím vemu další dotaz. Tak, SMS-kovi. Pánové, skvělý pořad, děkuju, Josef Pešek. Děkujem, tak já vemu ten telefon ještě jednou. Tak ono to, dobrý večer, jsme to zase... Dobrý večer, tady Ivan Skladna. Já bych chtěl na pana Skálu jeden takový jako polemiku o tom, co si teď myslí o Svobodném ostrově, o Kubě, jaká je teď, jestli zná situaci, co na půli se šoku pěknou reportář a jestli by se nemohl o tom popovídat potom, jestli by to nebylo řešení pro naši republiku, to, co se tam teď děje. Děkuju. Tak já se, díky za dotaz a poslouchejte v rádiu, ano? Díky, naschledanou. Naschledanou. Já jsem velký sympatizant Kuby, byl jsem tam asi 15krát v životě, 4krát jsem měl tu čest hovořit s Fidelem Castrem a byly to pro mě obrovské zážitky. Chápu a neobyčejně si váží toho, že Kubánci dokázali ustát tlak v dobách studené války, ještě když jsme je dokázali do jisté míry zaštítit my a hlavně Sovětský svaz, a že to dokázali ustát i poté, co jim Gorbačov s Jelcinem cukli kobercem. Je to obdivuhodné a Fidel Castro to měl obrovskou osobní zásluhu. Je to ovšem země žijící v jiných podmínkách než my. Jak si kopírovat nějak mechanicky jejich zkušenost do dobře by nešlo, ale minimálně jedna věc je tam pozoru. Fidel Castro nikdy neslevil ze svého revolučního etosu a kréda a přesto, přesně řečeno, právě proto si i v těch nejsložitějších situacích dokázal najít spojence, díky nimž uhájil suverenitu vlastní země. Já jsem tam byl i v tom obtížném období 90. let, kdy opravdu nebylo, tam nebyl snadný život, ale Fidel Castro dokázal získat oporu v západoevropském kapitálu, v kanadském kapitálu, ti lidé nesměli cestovat často do Spojených států, měli tam zákaz. Smáli se a říkali, že jim to vůbec nevadí, protože vydělávají úspěšně prostě s kubánským státem. A já si myslím, že tohle pominuli závažnější věci, které dneska nejsou reálné, protože tady vládne kapitál, nikoli pracující lid, tak ta schopnost najít si spojence pro vlastní uhájení vlastní suverenity, to je přeci obrovská inspirace i pro Českou republiku. A já se obávám, že naše vládnoucí kruhy v tomto směru nesahají kubánským našim partnerům či kolegům ani pokaničky. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer vám oběma. A pane Kapal, já si vás moc vážím za slova, které jste před chvílí řekl, píše Jitka z Východních Čech. Děkuju, ale opravdu mohu říct, že já jsem hluboce zklamán. Já jsem člověk, který miluje tuhle zem a vždycky jsem ji miloval. V 68. roce jsem dostal nabídku emigrace k Olze Fikotové, olympijské vítězce z hodu diskem z Melbourne v 56. roce, která byla z nějaké přízní s mým otcem. A já jsem to odmítl, protože jsem říkal, že chci žít v této zemi. Tady jsem se narodil, tady chci prožít život, pokud možno dobrý život, a tady chci i umřít jednou. A protože mám rád tuhle zemi, tak jsem nemohl souhlasit s některými omezeními a vůbec s tím, co se dělo za minulého režimu, proto jsem proti tomu protestoval. Ale kdybych byl býval tušil, že tato krásná země se dostane do pozice kolonie
ale té nejubožejší kolonie, která nevlastní už vůbec nic, jejíž lid už nic nevlastní a v podstatě je cizincem ve své zemi a kde jaký skutečný cizák může kvůli tomu, že má peníze mu poroučet, tak skutečně kvůli tomu já jsem to všechno nedělal. A já jsem chtěl, aby jsme si tady žili dobře. A teď jsme se dostali do situace, kdy se bojím o své vnuky, vnoučata, vnučky, pravnuky, nebo pravnuči, pravnuky, pravnučky, aby se nežilo tady tak, jako se žije v západní Evropě nebo ve Švédsku, nebo ve Velké Británii, kde se celé desetiletí masivně znásilňovaly děti od 10-11 let, holčičky. Policie to věděla, mlčela, protože se báli, že by byli nařčeny z rasismu. A toto se za minulého režimu stát nemohlo. Proto jsem tak zklamaný z toho. A bojuji proti tomuto režimu. Mě, jinak, Josefe, mě moji spolužáci z gymnázia tvrdí, ty jsi byl rebel snad od narození. Ty jsi byl rebel za minulého režimu, jsi rebel i teď. A já říkám a přitom tvrdím celý život pořád jen to a to též. Jenom jedno a to též. Abychom tady žili slušně na úrovni z tohoto století a beze strachu. Nic jiného jsem nechtěl. Celý život. A nikdy se mi to nevyplnilo. Tak. Já mám telefonát. Pepo, pardon, dobrý večer, slyšíme se. Stište si rádio. Dobrý večer, tady Zdeněk Praha. Zdravím do studia i pana Skálu a jenom chci říct jednu věc, jestli pan Skála bude souhlasit, že neštěstí téhle republiky je ten německý element. Protože ta automobilka v Boleslavi, vzpomenete si všichni na to, jak to tenkrát bylo, když ten darebák Pithart dal daňový prázdniny 5 let týhletý největší automobilce v Evropě. A tam to všechno povstalo. Kdyby lidi přemýšleli, tak už tehdy viděli, kam to všechno povede. To byl ten první okamžik. A jestli se nevymaníme z tohoto německého vlivu, protože z německé strany nešlo nikdy nic dobrý. Děkuju. Naschledanou. Tak, Josefe. Převod naší automobilky v Mladé Boleslavi do rukou Volkswagenu za hubičku byl naprostý skandál, samozřejmě, to je mimo diskuzi. Málo se možná ví, že právě tam byla dokončena špičková technologie na výrobu motorů. V tu chvíli ta sama o sobě měla hodnotu mnohonásobně větší, než za kolik to bylo Volkswagenu převedeno. Já si dovedu představit to, co byla řeč před chvilkou o Fidelu Castrovi a o Kubě. Dovedu si představit jakýsi holport. Dovedu si představit důstojné partnerství, kdyby si český stát a jeho prostřednictví my všichni zachoval, co já vím, 51% podíl v té automobilce, vzal do party, abych tak řekl, Volkswagen s jeho trhy, s jeho technologickými vývojovými a jinými pracovišti a obě strany by z toho měly nějaký prospěch. To se nestalo. Mánie toho, že naši strategičtí spojenci nám prostě pomohou a nemají nic lepšího na práci, než nám solidárně vypomáhat, tady vyhrála. Říká se, že jenom za tu automobilku v tehdejších penězích bylo rozdáno po kapsách 500 milionů korun. Což je jako v dnešních penězích, no kolik, Vladimíre, to jsou nějaké miliardy. Miliardy, ano. Nebudu jmenovat, jo. O nich se to říká, nechci se jít soudit kvůli tomu. Takže, a mimochodem, česká politika je natolik servilní vůči zahraničí, mimo jiné proto, že ty zahraniční firmy, vlády, tajné služby, ambasády mají samozřejmě velmi přesnou evidenci o těch, kdo se nechali uplácet za to, že vydávali národní majetek téměř zadarmo zahraničním predátorům. No a dneska je držej za to prostě pod krkem a oni musí poslouchat. To je jedno z klíčových tajemství české politiky. S posluchačem naprosto souhlasím. Jenom dodatek. Boleslavská Škodovka se prodala za pakatel skutečné ceny. To byl výsměch, ten pakatel. Tak, zdravím vás oba. Mám dotaz. Jak vidí pan Skála to, že soukromý sektor v koronakrizi nijak nepomohl, jen natáhl ruku na státní finance? Ptá se asi Vladimír
Vladimír Černík, nebo Vladislav, nevím, Vl Černík. Tak ta otázka míří k odpovědi a já samozřejmě se k té odpovědi připojuji. Tady přeci se tady vládl takový katechismus roky, že stát je nejhorší hospodář, že je třeba mu nevzdat co nejméně peněz, on všemu jenom překáží, vykašleme se na něj. Jen nastala první krize tohoto typu. Tak najednou stát se stal dojnou krávou, a dokonce někteří principálové jistých pražských divadel vedli tak troufalé řeči, že si tím vlastně ublížili, ať chtěli, dokonce vyhlašovali, že vláda vlastně jim chtěla ublížit, že oni chtěli dělat ty zisky a vláda jim jaksi chtěla ublížit. No, já myslím, že to je dobrá příležitost si zamyslet nad tím, komu stát má peníze dávat a komu ne. Já jsem se o tom bavil, hovořil jsem o tom v první části našeho pořadu. Je nehoráznost, aby ty peníze dostávaly firmy, které zdaňují v zahraničí. Je nehoráznost, aby je dostávaly subjekty v kultuře, ekonomice, kdekoliv jinde, které jak si myslí pouze na sebe a berou stát na hůl. A posluchač má svatou pravdu, že soukromý sektor z hlediska jak si pomoci v zajištění bezpečnosti a zdravotních aspektů a tak dále, s některými významnými výjimkami, kterých si velmi vážím, vyhořel jako papír. Ano, ten v podstatě natahoval ruku a to bylo všechno, co dělal. Ano. Já si můžu dodat, bylo zajímavé, že velké koncerny, já jsem neslyšel, že by Škodovka pomáhala nějakým způsobem v tom problému, ale pomáhali malí živnostníci. Ty zadarmo šili a rozposílali. Byly na tom samozřejmě zlatokopky, zlatokopové, kteří chtěli na to vidět. Ale spousta malých živnostníků začala šít roušky a začala je za výrobní ceny prodávat ne, a bez zisku, někteří dokonce zadarmo. A nejvíc, ale, a to je moje otázka, jestli Pepo dovolíš, nejvíc mě nazvedlo ze židle, že tu dotaci ze státu kvůli koronaviru dostali i ty korporátní společnosti, které daní v daňových rájích. To znamená, že oni nedaní u nás, ale ty své ty daně platí v daňových rájích. No a samozřejmě tam do těch ciziny převádějí i své dividendy, aniž by jsme z toho my nic něco měli. A i těmto státům daňoví poplatníci zaplatili ty dotace za koronavir. A to mě vadilo. Ano, plus těm korporátům, které z části jenom u nás daní vys automobilka, to dokonce lidé, kteří pracují v této sféře, mě důvěrně sdělovali, že jejich mateřská koncernová vedení ukládala svým filiálkám, jak mají přesně postupovat, kdy mají zavřít třeba provoz, i když nemuseli, a vyžádat si u české vlády a stejně tak u vlád nebo ministerstva financí a těchto institucí, státních institucí v jiných zemích, aby je podojili prostě, aby nabrali peníze pod zámínkou, že a tak dále. To je nehoráznost a já jsem šokován, že si tohle český stát nechal líbit. To prostě byly země typu Dánska, které přijali normu, že nesmí dostat nikdo státní příspěvek jakéhokoliv druhu, pokud zdaňuje v daňovém ráji. Česká republika se nezmohla ani na to. Přesně tak, ano. Další dotaz. Dobrý večer. Mohl by pan Skála se vyjádřit k tomu, jestli by zvážil kandidaturu na prezidenta? Myslím, že by mohl mít šanci, píše Lenka z Výhodních Čech. No tak teď se pířím jak nepolíbená studentka licea, ještě, že není puštěná kamera. Moc děkuji za taková hezká slova. Já to řeknu asi tak. Já si myslím, že Komunistická strana Čech a Moravy by měla mít svého kandidáta. Nevím, jestli by, jakou by měl šanci, třeba by nevyhrál. Myslím si, že kdyby dělala správnou politiku, tak v dnešní situaci by poměrně reálně mohl kandidát postoupit do druhého kola. O tom jsem přesvědčen. Zejména, kdyby z druhé strany šlo kandidáta výrazně protinárodního a typu generála Pavla nebo podobných prostě politických postav.
Když bylo před poslední prezidentskou volbou, tak zevnitř KSČM se zvedaly hlasy, že já mám být nějak nominován za toho kandidáta. To bylo vnímáno, víte asi kým, jako nepříjemná zpráva, takže k tomu nedošlo. Já nevím, co se může stát, ty volby jsou daleko před námi. Osobně mám zájem na tom, abychom našli důstojného nástupce Miloše Zemana. Přede to je asi priorita číslo jedna. Pokud se najde taková postava, na které se sjednotí vlastenecké síly, demokratické síly, sociálně vstřícné síly, tak samozřejmě nemá smyslu to jakkoliv komplikovat. Ale pokud by k tomu nedošlo, nenašla se shoda na takové postavě, tak si myslím, že Česká radikální levice, přesněji řečeno celé spojenectví vlasteneckých sil, by mělo nominovat svého kandidáta. Jestli to budu v tu chvíli já opravdu netuším a nepřísluší mi, abych tohle posuzoval. Samozřejmě, že mě potěšilo, není to, paní Lenka není jediná, kdo s tím přichází, říkají to i někteří významní činitelé naší opoziční fronty. Děkuji za ten kompliment, já se tím nějak netrápím, je to velice předčasná úvaha, takže chci ujistit posluchače, že samozřejmě v tuto chvíli musíme řešit úplně jiné věci, než kdo bude kandidovat za prezidenta. Tak a já řeknu úplně poslední SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Jestliže si Václav Klaus mladší dovolil pozvat příznivce Trikolory do Příčov, muselo to být nejspíš domluveno s paní organizátorkou, majitelkou zámečku. To znamená, ona je příznivkyní Trikolory. Jsou pozvaní i další neznámí. A pan Okamura ne. To je jasný podraz a dehonestace SPD. Byl ukraden i vzkříšení pojem vlastenectví. Je to na poslední chvíli pokus o zmaření snah nadějné politické strany SPD, která nabízí této zemi úplně novou politiku, a to zapojení všech občanů do řízení republiky skrze referenda a zodpovědností jednotlivých politiků. Co na to? Děkuji za odpověď, píše paní Emma. Paní Emo, já jsem si dal tu práci a hovořil jsem s paní doktorkou Alicí Tomkovou. A předtím jsem se tázal i přátel, zda ona snad má nějaký důvod preferovat Trikoloru. Byl jsem ujištěn jak lidmi, kteří dobře znají, tak i samotnou, že tomu tak není. Paní Alice Tomková je lékařkou, je to doktorka medicíny. Ona nemá, snad i tím neurazím, když to tak řeknu, ona není profesionální politik, je v této branži relativně nová a po mém soudu ne zcela dokázala docenit určité faktory. Já jsem s ní hovořil, když se vyrojila ta zpráva, že příznivci Trikolory tam zvou a vytvářejí dokonce zdání, že to je jejich akce. Ona mi přeposlala zprávu, kterou poslala ČTK. Tam nic takového není a ona mi garantuje, že, nebo teda ujistila mne, že nehodlá tam připouštět nějaké stranicko-politické předvolební šarády a že jí to sice mrzí, ale že neví, jak to má nějak dál prostě ovlivnit. Myslím si, že tady je třeba jak si se postavit za ní. Nemám nejmenší důvod si myslet, že v tom je nějaký zlý úmysl paní doktorky Tomkové. Myslím si, že i ostatní, většina panelistů, kteří tam budou vystupovat, a já samozřejmě také, nemají nejmenší důvod se podvolovat nějaké stranicko-politické hře ze strany Trikolory. A pokud tam k ní dojde, já si myslím, že to dopadne velkou blamáží. My se k tomu, vůči tomu vymezíme. My řekneme, že toto není náš šále kávy. A my jsme tam přijeli z úplně jiných důvodů. Takže být Václavem Klausem juniorem, možná bych si dal dokonce pozor na to, aby nepřepálili omastek, protože se to obrátí proti ním. Chci vás ujistit, že já sám rozhodně nebudu k tomu pasivně přihlížet. Mrzí mě to, že se to stalo, ale já si myslím, že možná průběh těch příčovech zdaleka nebude tak špatný, jak se to teď možná jeví. Tak a já jen na závěr musím říct jednu věc. Já jsem dnes dostal mail od jednoho z organizátorů Petra Žantovského. Já jsem netušil, že je také organizátor, protože mi to je nepřísluší a je mi to dokonce jedno, kde jsem v minulém pořadu pondělním tvrdil, že Svobodné rádio tlačilo Petra Hampla k tomu, aby pozvalo i naši posluchači
pana Martina Kollera a vyjádřil jsem potěšení, že se to podařilo. Pan Žantovský se dotčeně ozval mailem, že to nebyla zásluha Svobodného rádia, byť jsem dvakrát nebo třikrát hovořil s Petrem Hamplem, o kterém jsem na rozdíl od pana Žantovského věděl, že je organizátorem, nebo jedním z organizátorů. A domníval jsem se, že teda pan Martin Koller, náš pravidelný a skvělý host, nakonec pozván byl a byl zařazen do panelových diskuzí. Pan Žantovský mi napsal, že to byl on, kdo ho pozval, a tak, a abych to prý uvedl na pravou míru. Takže já jsem vůbec netušil, že pan Žantovský je organizátorem, to za prvé, a nemohl jsem tudíž tušit, že ho pozval on. Já jsem se domníval, že na několikaré telefonáty Petru Hamplovi se změnil na pana Martina Kollera k našemu, naší velké radosti ten přístup a pohled a byl pozván. Je mi úplně jedno, jestli to je zásluha Svobodného rádia a mých telefonátů, nebo jestli to osobně pana Martina Kollera pozval Petr Žantovský, ale jsem rád, že tam zazní hlas ryzího vlastence, který si nebere servítky. Takže to bych podepsal, Vladimíre. Takže asi takhle. Pepo, já ti děkuju, já se omlouvám za tu závěrečnou řec, ale mě to žádal Petr Žantovský. A já jsem mu sice odepsal, ale já jsem vůbec nevěděl, že to byl on. Já jsem, a bylo by to úplně jedno, mě se jednalo o to, jestli to bylo naší zásluhou nebo Petra Žantovského, mě se jednalo o to, aby se tam Martin Koller pozval, a to se podařilo. Tak Pepo, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Já ti přeju, aby si tam v Příčovech si řekl to své, a věřím, že se to nezvrhne. Já nevěřím, že se to zvrhne tam. Tam se nezvrhne nic. Tam Václav Klaus bude mluvit o inkluzi ve školství, bude muset mu tleskat, ale tam budou příznivci Trikolory, budou to natáčet. A já se obávám, že potom to shromáždění těch lidí zneužijou právě ve svůj prospěch. A toho jsem nechtěl být účasten. Takže ti držím palce, aby ti to tam vyšlo. Děkuju, Vladimíra, já se moc těším na setkání 12. září. Taky se těším. Které byť tam přijedeme s určitým zpožděním. Nevadí. Z důvodu, které už tady zazněly. Jasně, nevadí. Ještě jednou ti moc krát děkuju a měj se hezky. A podobně. Vážení přátelé, tak to bylo dnešní povídání s Josefem Skálou. Já se s vámi loučím, přeji vám, aby se vám další pořady dnešní pořady Svobodného rádia líbily. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.